Počty studentů se specifickými potřebami na vysokých školách rok od roku stoupají. U nás bylo v roce 2010 registrovaných 32 studentů a v roce 2022 to je již 179. Čím to je a s jakými handicapy se vlastně můžeme na vysokých školách setkat, vám představíme v sérii krátkých rozhovorů se studenty Ostravské univerzity a odborníkem z Centra Pyramidy s paní psycholožkou Hankou Kovářovou. Ahoj. Ahoj. Psychické onemocnění bývá stále považováno společností za tabu. Lidé trpící psychickým onemocněním nechtějí být moc vidět, nechtějí, aby to okolí o nich vidělo a z toho důvodu se nám nepodařilo sehnat studenta, který by s námi udělal rozhovor. Navíc jsou psychická onemocnění široké téma, každý člověk je jiný a má jiné potíže. Tak Hani, co všechno se řadí do psychického onemocnění a jak se to dělí? Jo, mezi psychické onemocnění vlastně patří celé spektrum různých onemocnění a poruch, které jsou od sebe jako navzájem odlišné a ti lidé se potýkají s různými potížemi, často jako vlastně dost rozdílnými. Mezi jedna z takových velkých skupin jsou poruchy nálady, kam patří například taková obecně známá jako deprese nebo například bipolární porucha. A další takovou velkou skupinou jsou úzkostné poruchy a různé fobie. Ale pak tam třeba řadíme i onemocnění typu schizofrenie a celé spektrum jako dalších. A jaká mohou mít studenti opatření? Studenti, kteří vlastně přichází s nějakou jako diagnózou nějakého psychického onemocnění, tak vždycky ta opatření jsou jim vytvářena na míru a závisí to jednak od těch jako diagnózy, ale i od toho, kde konkrétně oni sami jako mají, kde prožívají nějaké jako těžkosti. Takže u někoho to například může být nastavení toho, že pracuje třeba spíše jako individuálně, že například nebývá jako, nebo není po něm vyžadována jako skupinová práce, ale má nějakou adekvátní jako práci, kterou vypracovává individuálně, nebo je to třeba o tom, že by neměl být zkoušený před celou jako skupinou nebo jako před třídou. A u někoho je to prostě o tom, že potřebuje o něco víc času, ale můžeme se bavit i o třeba opatřeních typu nějaké jako třeba práce v semestru, jak rozložit ten stres, aby to bylo pro toho člověka více zvládnutelné, nebo například i aby mu byla tolerována větší absence, protože prostě musí docházet k těm odborníkům, kteří prostě ordinují jenom v určité časy a prostě někdy se to kryje s výukou. V každém rozhovoru jsem se ptala, jak máme komunikovat s lidmi, kteří mají tu specifickou potřebu a jak je to teda u lidí s psychickým onemocněním. Je něco, na co si máme dát pozor, případně čemu se vyvarovat, nějaké rady, typy, nebo na to vůbec neupozorňovat? To je dobrá otázka, ale já si myslím, že je důležité s nimi komunikovat úplně stejně jako s kýmkoliv jiným. Oni pořád jsou to jako lidi, jenom kteří mají možná jako obtíže v některých oblastech. A asi bych ale v tom jako vypíchla nebo zmínila, že nebát se to třeba nějak tomu člověku jako nabídnout pomoc nebo se ho jako doptat na to, co nám třeba jako není jasné. Pokud víme, že nějakou takovou jako nějaké onemocnění má nějakou diagnózu, tak klidně jako se ho zeptat na to, co to obnáší nebo co by potřeboval, jako jestli se ho právě víc ptát nebo mu nabídnout tu pomoc nebo počkat, až přijde sám, že tohle může být pro ně jako velmi cenné, zkrátka si to jako vyjasnit na obou dvou stranách, aby nedocházelo k nějakým zmatkům nebo nejasnostem, nedorozuměním. Takže se nemáme bát zeptat. Přesně tak. Přesně. Já bych se zeptala, jaký je rozdíl mezi dépkou a depresí, protože každý z nás má někdy takový ten špatný den, ale co dělat, nebo jak rozeznat, že už je to teda deprese a případně jak můžeme někomu pomoct, nebo jak můžeme na to zareagovat, když si všimneme třeba z dlouhodobého hlediska, že kamarádka nechodí do školy, neozývá se, je smutná, prostě všechny tyhle. Jo, já si myslím, že jsi to vlastně jako hezky pojmenovala, že v momentě, kdy to není jenom jako pár dní nebo týden, ale je to prostě jako delší dobu a najednou člověk, kterého jsme znali jako aktivního, veselého, komunikativního, tak se nějak jako velmi změnil, jakože nekomunikuje, neodpovídá, sotva chodí do školy
nebaví ho to, co ho bavilo, nemá jako zkrátka zájem, vypadá tak jako přešle, tak tam může být na místě uvažovat o nějaké jako depresi, což ale zároveň může určit opravdu jenom odborník, takže pokud je to někdo náš blízký, kamarád, ale i známý, nebo někdo, koho známe a máme o něj tu obavu, tak já bych se ho na to nějak jako zkusila patrně jako zeptat, nebo to popsala, pojmenovala, jakože hele, já vidím, že ti není nějak jako dobře, že ti to prostě, že vypadáš přešle, nebaví tě to, jo, vypadá to, že máš prostě málo energie, jako můžu ti nějak pomoct, nebo zvažoval si prostě vyhledání nějaké pomoci, nebo napadlo mě i, jestli třeba nemáš jako depresi, uvažoval si nad tím. A často se dá o tom jako bavit. Někdy to toho člověka třeba samotného ani nemusí napadnout, že by šlo o tohle. Nebo ho to i napadne, ale stydí se. A tohle může být jedna z věcí, která mu pomůže nějak jako začít hledat tu pomoc. Nebo zkrátka bude vědět, že v tom není úplně sám a že třeba někdo, na koho se může obrátit. V médiích se čím dál tím častěji mluví o panické atace. Mohla bys mi vysvětlit, o co se jedná a případně dát nějaké doporučení, jak se v takových situacích zachovat, když už jsme teda přítomní této situaci, a nebo vyučující, co mají například dělat. Panická ataka je vlastně takovým vrcholným projevem stresu, kdy na toho člověka, na ten organismus už je to zkrátka jako moc a musí se to nějak jako i v tom těle nějak projevit. Ono to má dvě složky, nějakou emoční a fyzickou, kdy třeba z fyzických projevů můžeme pozorovat zrychlené dýchání. Ten člověk opravdu třeba jako fyzicky neklidný, často se třese, má i zvýšený tep, zvýšený jako tlak srdce, prožívá to opravdu jako velmi nepříjemný stav. Často třeba ty lidé, když to zažívají poprvé nebo nemají s tím tolik zkušeností, tak mají třeba dojem toho, že dostávají jako infarkt. Takže někdy i ten člověk může jako žádat o to, aby se zavolala sanitka. Pokud to nejste schopni jako rozlišit, nejste třeba jako lékař, jestli to opravdu nemá žádnou jako fyzický důvod, tak ji klidně jako i zavolejte. V tom emočním prožívání ten člověk prožívá opravdu jako velký strach a ten strach je takový typický tím, že to není z ničeho konkrétního. Ten člověk většinou nedokáže úplně jako říct, co se jako děje. To je jako velký rozdíl mezi strachem jako takovým a tou úzkostí, která je jako obecná. Je to prostě nějaká obava z toho, z čehokoliv, co může přijít. A potom je na místě, když teda jako takového člověka, nebo se to stane nám, nebo někomu blízkému, zkrátka je v nějaké té panice, tak dobrá první pomoc je soustředit se na dýchání, pomoct mu třeba říct mu, jo, vidím, že se něco děje, tak pojď jako zkusíme třeba spolu jako snaž se dýchat pomalu a snažit se prostě o co nejhlubší nádech, nejdelší a výdech a takhle jako zpomalovat to jeho jako dýchání. A dobrá věc taky může být nabídnout mu vodu, vyvětrat například, nabídnout mu, ať se třeba někde položí, dá nohy nahoru. Velmi účinné může být taky, ať si třeba ten člověk sedne na zem, ať se tak jako uzemní. V tu chvíli si můžeme tam třeba s ním sednout taky na tu zem, aby se necítil ještě jako o to víc jako blbě, že tady jako vyvádí a ještě jako sedí jako na zemi. Lidi často mají jako obavu z toho, že budou jako, že budou se jim ostatní smát, nebo že se prostě nějak jako zesměšní. Takže to klidně jako jim nabídnou, že to třeba tam sedneme s nima, nebo to nějak i normalizovat. Nic se neděje, to se občas stane, to může velmi pomoct. A chápu správně, že teda každý člověk může někdy zažít tu panickou ataku a že to hned jako neznamená, že mám nějaké psychické onemocnění, že se to může stát opravdu komukoliv, kdykoliv. Jo, určitě. Jako takovou situaci opravdu může zažít každý z nás a neznamená to, že ten člověk je nějak jako, má nějaké duševní onemocnění nebo je s tím jako něco v nepořádku nebo že se zbláznil. To je zkrátka už jako jenom reakce na to, že toho na něj hodně. Takže ano, často se s tím můžeme třeba setkat, nebo se to poprvé třeba objeví u někoho ve zkouškovém období, v období kolem státnic, psaní bakalářské práce, ale může to vyvolat i zdánlivě prostě nějaká maličkost, ono se může jenom jednat o tu příslovečnou jako poslední kapku. A to, že se to u člověka jednou prostě projeví, zažije nějakou panickou ataku, neznamená, že
to tak bude mít jako na pořád. To spíš jako může opravdu ukazovat na nějaké jako situační věci, které se mu dějí v životě. Slyšela jsem o aplikaci Nepanikař. Znáš ji? Kdy se používá, co vlastně obsahuje a případně kde ji můžeme sehnat, stáhnout, najít? Jo, super, to je skvělá otázka. Aplikace Nepanikař je skvělý nástroj na takovou první psychickou pomoc. Je to vlastně aplikace, která je stáhnutelná zadarmo. Najdete ji normálně ve svých mobilech. A obsahuje vlastně několik modulů, které jsou zaměřené na různé věci. Jeden z nich je právě jako na úzkost, ale je tam i například modul týkající se poruch příjmu potravy nebo sebevražedných myšlenek, sebevražedného jednání. A v rámci té aplikace najdete jednak spoustu kontaktů na nějakou krizovou pomoc, kam se třeba jako ozvat v danou chvíli, seznam nějakých odborníků, ale i třeba spoustu aktivit, ať už těch dechových cvičeních na uklidnění, různých jiných aktivit, miniher na odvedení pozornosti, což taky jako bývá velmi účinné, až po nějaké krizové plány, třeba které si můžete dopředu vytvořit, co udělám v momentě, kdy mi třeba bude nejhůř. Protože když je člověku jako špatně, zažívá tu paniku, nebo prostě má nějaký jako propad, je mu jako výrazně prostě jako smutno, nepříjemně, tak mu to nemyslí prostě tak jako racionálně, jak normálně a je někdy fajn to mít prostě dopředu někde napsané nějaké kroky, co udělám, komu zavolám, co pro sebe ještě můžu dalšího udělat, než to vymýšlet. Mimo tu aplikaci Nepanikař jsou i nějaká krizová centra nebo telefonické linky? Určitě je jich spousta. Přímo v Ostravě je tady linka důvěry při městské nemocnici. Tam se dá třeba kdykoliv zavolat, funguje jako non-stop. Některé dny tam bývají i odborníci, s kterými se dá poradit, například klinický psycholog nebo adiktolog, ale pak máme i jako vlastně celonárodní známou jako linku bezpečí, která je vlastně pro studující až do 26 let, nebo linka první psychické pomoci. A tady v Ostravě máme velkou výhodu, že máme krizové centrum, které sídlí ve Vítkovicích a do krizového centra vlastně může kdokoliv přijít, je to určeno pro lidi od 16 let, může to být anonymní, nemusíte uvádět svoje jako jméno, může tam přijít kdokoliv, fungují taky 24 hodin denně a vždycky tam najdou nějakou pomoc, nějakou podporu, někoho, kdo je vyslechne, kdo se jim bude věnovat. Takže to je skvělá možnost a já to vždycky studentům doporučuji, pokud třeba jako něco se děje i v noci, tak můžu zajet tam. Zajímalo by mě, když student během studia zjistí, že je teda toho na něho hodně a má nějaké takové problémy, tak na koho se má obrátit a jaký je potom další postup? Tak může se určitě obrátit na mě, vlastně kontakt na mě najde pod poradenským centrem v záložce psychologické poradenství a můžeme si domluvit konzultaci, pobavit se o tom, co se mu děje, co by potřeboval a zkusit vymyslet, co dál. A druhou možností je vlastně obrátit se na Centrum Pyramida, což je i jako nezbytné, pokud by ten student chtěl nastavit nějaká opatření, ten čas navíc, mít jako těch možnost prostě třeba té vyšší absence nebo prostě pracovat individuálně něco takového, tak to je jako nezbytný krok kontaktovat Pyramidu. A pokud jsou nějaká opatření teda zavedena, doporučena, je důležité, aby vyučující znal diagnózu, nebo to není potřeba? Není to potřeba a vyučujícím jako tu diagnózu nějak jako nesdělujeme. A ta je potřeba jenom pro nás jako v rámci té funkční diagnostiky, vlastně toho nastavování těch opatření, aby jsme věděli, že to jako je nějak adekvátní, že to je opravdu něco, v čem ten student má nějaké potíže, ale vyučující znát nepotřebují a neznají, respektive je to potom na tom studentovi samotném, jestli se rozhodne to vyučujícímu nebo spolužákům sdělit nebo ne. A zajímalo by mě, Hani, jak dlouho se čeká na nějaké vyšetření u odborníka a ještě jestli bychom mohla vysvětlit, jaký je rozdíl mezi psychologem, psychiatrem a případně terapeutem. No, těžká otázka. Vlastně obecně rozdíl mezi
psychiatrem a psychologem je v tom, že psychiatr je vystudovaný lékař, který působí vlastně ve zdravotnictví, umí stanovit nějakou diagnózu, nastavit třeba nějakou léčbu, ať už medikamenty nebo jinou. A psycholog je někdo, kdo vystudoval psychologii, a zabývá se vlastně nějakou jako diagnostikou třeba silných, slabých stránek člověka, osobnosti, intelektu a působí hlavně vlastně takhle v rozhovoru. S člověkem se hlavně jak baví a povídá. A nad tím stojí trošku ten terapeut, protože to může být jak psycholog, tak psychiatr, případně někdy i dokonce jako člověk z jiné profese, nějakého humanitního většinou vzdělání. A to je vyloženě specialista, který se zabývá jako vlastně léčbou slovem, jako tím rozhovorem. A když to vezmu jako kolem a kolem, takovým dobrým startem jako při hledání nějaké pomoci je určitě obrátit se na svého praktického lékaře, protože i ten může jednak jako doporučit nějaké kontakty, ale nastavit i nějakou základní léčbu, protože ty čekací doby na ty specialisty, ať už na psychologa nebo psychiatra, případně toho psychoterapeuta, pokud se bavíme o těch, kteří pracují na pojišťovnu, je teďka v současnosti takových 3 až 9 měsíců. Takže to chvíli trvá. Chtěla bych se ještě zeptat, jak je to vlastně s medikací tady u těchto onemocnění, protože někteří si můžou myslet, že když už vlastně člověk bere nějaké léky, tak stačí, ať si ráno vezme prostě nějakou tabletku a najednou je všechno v pohodě. Je to tak? Ne, určitě to tak není. To, že člověk jako bere léky nebo začne brát léky, ještě neznamená, že je všem jako potížím konec. Často to může být i naopak. Často to vyžaduje nějakou jako chvíli, i třeba několik měsíců hledání toho, který lék tomu člověku sedne jako nejvíce. Spousta z nich má spoustu nežádoucích účinků, které naopak toho člověka můžou způsobovat i nějaké jako další potíže. Naopak ho až moc tlumí, že ten člověk třeba jako usíná nebo může začít mít potíže se spánkem. Může mu to třeba vyloženě fyzicky být třeba špatně od žaludku a další věci, takže někdy to je prostě bohužel takovou jako metodou pokus omyl a to hledání té správné kombinace může trvat, ale i potom to neznamená, že ten člověk jako je úplně jako by zcela jako bez potíží. Často je to o tom, že to jenom zabrání nějakým jako třeba nejhorším jako výkyvům a ten člověk jako dokáže jako lépe fungovat, ale neznamená to, že jako lupnu si lék a jsem v pohodě. Navíc u spousty těch léků to trvá třeba měsíc, než se ten efekt projeví. Takže nejde očekávat, že když někdo nám třeba ten kamarád nebo student řekne, že začal minulý týden brát jako léky, že už teďka jako je v pohodě, nebo že příští týden bude úplně v pohodě. Tak to bohužel není. Takže takové doporučení, abychom byli ohleduplní. Ohleduplní, ale zase bych se vrátila k tomu, třeba se i ptali. Jako ptali se, co to třeba znamená. Ten člověk nemusí vědět jako úplně detaily, ale nebo zeptali se ho, jak se jako cítí, jestli je mu lépe, není mu lépe. Jo, a třeba povzbudili v tom, jako že ten člověk vlastně jako hledá nějak tu cestu, jako fungovat, hledá tu pomoc. Tak ho povzbudit zkrátka tady jako v téhletý cestě. Napadá tě na závěr ještě něco, co je důležité? Máš nějaké doporučení pro vyučující nebo pro spolužáky, které bychom tady ještě měli říct? Já si myslím, že víceméně zaznělo všechno. A jenom bych ráda jako vypíchla z toho právě to jako komunikovat a nebát se zeptat, i třeba někoho oslovit, koho třeba tolik jako neznáme a zeptat se ho, jako jestli se cítí v pohodě, jestli mu nemůžeme nějak jako pomoct. Někdy můžou náš kolega nebo student ocenit jenom to, že mu třeba někdo nabídne, že s ním pozdílí nějaký materiály. A zkrátka jako všímat si těch věcí a v rámci našich možností je i třeba jak reflektovat, pojmenovávat a to platí včetně i třeba nějakého chování na sociálních sítích. Pokud třeba máme pocit, že nějaký náš spolužák, kolega jako píše na internet věci, které třeba
jsou zvláštní, nebo naopak třeba v nich může naznačovat to, že se nějak ublíží, tak si myslím, že je fajn to jako neignorovat a klidně se na to třeba přímo zeptat, jestli to jako myslí vážně, nebo že to působí jako takto, jestli to tak jako opravdu je. A pak mu třeba nabídnout nějakou tu pomoc nebo ten kontakt. Ať už na mě, na krizové centrum nebo na jiného odborníka. Tak já ti děkuji, Hani, za velmi příjemný rozhovor. A na závěr bych chtěla dodat, že Centrum Pyramida tady není jenom pro studenty se specifickými potřebami, ale je tady také pro vyučující a studenty, takže se neváhejte na Centrum Pyramida obrátit.